čepice. Jo, máme normálně černý, ale prostě vznikla růžová, tak jsem si ji vzal a říkám, hele, já si ji vezmu dneska, abych prostě tomu idiotovi dal nějak najevo prostě ten buzna styl, ale já prostě buzna nejsem, jo, on tady furt na mě řve, skoč mi na kokot, vole, a prostě kreten, to je kreten, víš, kámo, kdyby takhle někdo řval na mě, ty vole, tak já se... Čibe, jebe, to je lobotomia, ja kokot, ja by som tam tak pískal, keby tento začal rozprávať hneď prvé minuty. Čet, o čom rozprávala? Ja zatiaľ len ty vole nejako som pochytil. Sa tady práť, kámo, on si... Generátor normálne, random slov. Tak. Situácia bude taková, že ty budeš v kleci, ty nastoupíš a budeš tam s tým, že dostaneš takovej kotel, že se stoupé posedeš, ty kreténe. Ty, kámo, vole, že ja nedávam storíčka a že, vole, nevydávam, jak trénuju. Ty, vole, ty tvoje tréninky, ten tvůj, vole... Píčo, kámo, já nemám slovo, vole, tvůj postoj je, vole, úplně Barbie styl, ty vole. Ty hňupe, ty vole. Píčo, si myslíš, že máš brýle, že si frér, ne, debile? Já to nezaujímáš. Koko, to je slovná zásoba, čo si blázen. Jak to máte vy dva vyhrucený, to vůbec jako jsem nechápal, jako. Byla to akce, akce vyvolává reakci, dali jsme to tam všichni a uděláme... Ty si dala něčo jiné, kamarád. Ty si dalaj niečo iné. Začínate sa srát s tými ružičkama a s tými posúkama na mne. Vôbec beru si to osobne, takže bude fasovať v kleci. Abych tam tebe neblíz hned, vole. Hej. Hej. Co? Že to zní hovno, že to zní jak výzva. To je výzva, vole, tě si to strašně. Já se tebe připravuju každý den, ty skončí. Ale nedělejme tyhle diárky, ty vole. Co to řekl? Hej. Nemáš trenéra, jsem slyšel. A ještě bych se rád vyjádřil k Before the Clash minulýmu a trošku konfrontoval pana Huha, jak on někomu možná za postiženým, když to úplně největší dement, kterýho jsem kdy potkal, to mě trošku zarazilo a Snake... O to se tady vůbec ale nejedná, jedná se tvoje demence, pane tvoje uchylky. Pane Snakesovi bych dobročil test na drogy před zápasem, si myslím, protože nevypadal úplně střížlivě, bych řekl. Hej, zavři rypák, ty vole. Nemám zavři pravdu. Ten rypák. Nemám pravdu. Jo, potom vyskočím, ty vole. Nemám pravdu. Hej. To jsi posral, kamaráde. Jo. To jsi posral. Hej. Koukou. Strašné. Hů, v klidu. Hejde. Mrtko, mi vole, rozcuchal čepici, ty vole. Kámo, na to budeš byt. My budeš byt jak žito, ty hňupe. Jo? Skoč mi na koko. Fasuješ prostě, oba dva fasujete. Co? Kámo, skoč mi na koko, vole, to si říkaj někde u tebe v té tvý, vole, jak se tomu říká, vole, bb. Kámo, nevím, vole, hlavní město toho tvýho Slovenska, vole, Čobolska, Bratislava. Kámo, vole, tam si to používej, ne tady, ty kreténe. Holky, posuneme se k vám, Satnery. U vás je to, chtěl jsem říct, klidnější, možná o něco, ano. Mám stav velká, pravda, děkujem za dvě bratu. Vrátím se teda na tebe. Jo, můžu říct něčím? Tak, jo. Jestli... Tak počkej. Moment! Rene poslal euro druhý. Je to čistá fantázia toto. Rene, děkujem za dvě. Za to. Uchyle spíčenej. Čemu spravila? To jsem neviděl. René, ďakujem za zvej. Fantázia. Čo mu spravila? To mu dala facku? Uchyle spíčenej. Hezky, hezky, Gabi. Jo? Lidi, tenhle ten idiot, já vám vysvětlím, proč to Gabi udělala. Řídit, jo? Protože tenhle ten kokutek vám mě říkal uchylný věci Huhovi a podle mě není úplně OK takhle mluvit o ženách, takže to máš za to, kokote. Jo? Prej, myslíte si, nebo myslíš si, že má nějakýho fréra, říkám, kámo, ty vole, nevím, my jsme jako kámoši, víš co. No a on prostě, ty vole, já bych ho tam úplně narval, úplně, aby mi skákala na kokotu. Takže to máš za to, to je první věc. Druhá věc, Simonosi, za to, že si ukradl žížel z Žumpovi, dostaneš, tak přes píču od Snake se doufám. Ten tanec byl můj, musím podotknout. Čo ti jebe? Čo tam išiel skúsiť? Čo tam išiel spraviť? Taký chmat? Čo ti jebe? Čo sa tam zjebalo stoličko? Ten tanec byl môj, musím podotknúť.
Preboha živého. Kokot. On sa normálne potkul o stoličku, alebo čo tam spravil. Hej, to bude jeba, teším sa na sobotu, chlapci. Aha, ďalší! To je strašné. Tak... Kde sa jebe nejaké UFCčko, chalani, alebo nejaký oktagon, že jebe? Toto je pravá podívaná. No... Som si dal veľa vodky a som si veľa mároval. Cesty. Vole, neříkal si, že Klaster nebudeš, ty idiote? A vole, před zápasem by si, vole, to tvoje márování, vole, neměl úplne nejaké realizovať, ne? Aby si měl Moment! Tento testosteron. Drozď poslal 2 eurá. Našiel som ti cestu kamicu. Ja si budem márovať koľko, ja chcem. Drozď, ďakujem za dve. Mňa to nezaujíma. A mňa nezaujíma ešte ty hňupe. Zas? Čo tie, však to je pomalšie než pomale, to čo tam skúša? Však už vždycky chytia. Čo ti jebe, však on kým sa postaví, tak už je tam 6 SBS-karov pri ňom. A pozri, čo robí, pozri, jak mu jebe. Úplne. Nemaj byť... Panové, Ventúha už dolu a všetko vás prosím díku, nejaký link brášku potom neskôr. Hňupe. Mrtko! Zabrúť ťa v tý kleci! Další skupinu bojovníků. Húš, polož mikrofón! Šušlo z jeden, ty kočo! Máme za sebou veľmi divokou sestavu. Tak až srovnáme technické zázemí, už to odlož, už to odlož. Srovnáme nejdřív technické zázemí a budeme brzo pokračovat s třetí sestavou. Vážený lidé Asgardu a Jotunheimu, možná se divíte, že mám toto kladivo, neboť jsem jej odněl svému bratu Thorovi a jsem jej hoden. Přeji vám hezkou zábavu. Ty koko, to nečakal, tak krátke. To jsem nečakal. Odina a Thora do Valhaly a... Dočkej, to bolo skrátke na ňo, nie? Som nečakal, chlapci. Jo, dneska má môj mistr Chan narozeniny. Pane Bože. Narozeniny. Dneska by měl výročí 131 let. A předevšetkým jsem tady přines Carlosovi dárek, jestli dovolíte, aby se mu to předal. Čo, válček, aha, ty kokot. Karlosi, tady jsem ti přines dárek, můj slavnej váleček. Čo ještě s taškou. A je tady napsáno pro Karlose Bendu od Dolaryho na holeně jako dárek. Budeš to potřebovat, Karle, kvůli tomu, protože tě budou strašně bolet nohy. Já je tam, nezlomím ti je, nezlomím, ale narazím ti je. Tady máš ode mě dárek, aby ses mohl potom léčit. Já děkuju, podám ti ruku. Blížen. Já pro tebe teda nic nemám, sorry. Děkuji. Já ti dávám za týden pak nějaký dárek, ale děkuju. Hele, budou Vánoce za chvilku, tak ten váleček pak s přítelkyní využiju na linecky nebo tak na něco, že jo. Takže děkuju. Dolary, ten váleček je teda primárně na otužování holení, aby byly pevnější, tvrdší? Ano, je to tak. Je to tak a dneska, jak jsi se zmiňoval, Tomáši, prosím tě, dneska má můj mistr Chan narozeniny. Dneska mu je 131 let a jestli chceš dovolíte rady? Tady všechny prosím? A předevšetkým, tady Načo? Moji Moment! Kamarádi, už to mám pretočiť? Bolo poslal 2 eurá. Mne je normálne ľúto toho Dolaryho, však ak sa ku nemu dostane, tak ho Benda zabije XDD. Mne je normálne ľúto toho Dolaryho, však ak sa k nemu Benda dostane, tak ho zabije. Ja dúfam, že sa k nemu dostane. Bulo, ďakujem za 2. Ja dúfam, že sa k nemu dostane, ty koko, že to dopadne do 3. kola. Podľa mňa, hej, chcem to strašne vidieť, Bendu proti tomuto. Ja chcem vidieť tohoto, keď vypráva ty koko, aký by videl lietať a dýchať pod vodou, tak som teda vedel, čo bude robiť. Bulo, ďakujem za 2 ešte raz. Na jeho narozeniny. 1-0 máš, prekočíme, OK. Ako minútu necelou minútu ticha. Minútu ticha? Já mu chci zaspívat. On je živý, on na nás kouká v nebi. Samozřejmě, zpívej, Dolary, zpívej. On je zpívat? Fúha, taká novinka.
klimoška zapnutá. Je zapnutá klimoška, ale jo, dobrý. Čo si jebe? Fakt. Hej, ušu, majke, nemechan. Hej, mušu, dolari. Hej, mušu, chanle, kung fu, hej, chanle. Hej, hej, ušu, mistr, chan. Zatleskejme mýmu mistrovi, prosím všechny! Ešte, že to vypadalo po čínsky, ale každé slovo mu bolo rozumieť. Rozumieť. No je kung fu. Čínštil proste, dočínštil to proste. Kung fu. Dobrý, Dolari, nech si sedne. Ďakujú, ďakujú. Čeť. Tak. A teď bych rád něco řekl. Čeť. Pokud dovolíte. Vážení diváci, dámy a pánové. Mne sa to zdalo, že to nemôže byť len taký krátky nástup tohoto retarda. Už to ide. My dva, pokud vím, spolu nemáme žádný spor. Avšak boj se síly mého Mjolniru. Nicméně, jistě jste všichni viděli následující Before the Clash tady, kde vlastně Carlos byl tady s třema pánama. Carlos tam ze mě udělal něco, co nejsem. Carlos tam pouštěl nějakou nahrávku a udělal tady ze mě homosexuála. Takže já, protože nemám tabu a nebojím se mluvit o tom, jak věci byly a nestydím se za svoji minulost, tak já vám povím, jak to bylo a i tobě to povím, Carlosi. Byl jsem na swingers party, stal se rok 2019, prcali jsme v 7 lidech, byli tam 4 kluci a 2 holky. Frérka mi ho takhle hulí, rozumíš, mi ležím takhle a prostě užívám si to. Když tu náhle přišel nějaký ten její partner, čapí za hlavu, vzal jí a vzal ho do huby. A jako co mám dělat v trmu, já jsem to nečekal, já jsem to neinicioval, já jsem to nechtěl. Ty tady prohlašuješ, že se tady nechávám hulit od nějakých frajerů a to ještě muž schutí. Jsi ty vůbec normální? Ale on povedal 7, no a jako povedal 4 holky, nie, 4 a chalani a 2 holky. To mi nejako nevychádza. Ale jedině, že by počítal ještě aj seba. Ale to už co nemá také IQ, tak no 4 plus 2 je 7. Možná to také myslel. Nie, nemyslel to tak podle mě, nemá také IQ, aby to myslel čet. Podle mě nie. Podle mě si myslíš, že 4 plus 2 je 7. No, klik. Tak počkej, já jsem pouze pustil tvou nahrávku nic víc jsem k tomu neřekl. Ty jsi v podcastu s Viličajem říkal, že já se nechávám hulit od frajerů a že to, mi to dělá dobře. Tak za první mě to dobře vůbec nedělalo, trvalo to jenom pár vteřin, hodně rychle jsem ho z toho vyvedl. Takže naprosto nechápu, kde ty bereš tu drzost, aby si tady o mě prohlašoval, že se nechávám hulit od frajerů. Huli, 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 huli. Čo ti jebe, to je demen. Já ti k tomu nemám co říct, běž si sednout, nebo si běž domluvit zápas s Kuběnkou, to se ti bude líbit. Jo, to by mohlo být fajn. Je vidět, že se toho nebojíš, avšak ty bídný lidský červe, ty mrzká lůzo této společnosti, pouhý člověče, už mě opravdu přestáváš bavit, brzy tě zprovodím z tohoto světa, silou tohoto Mjolniru, svého bratra Thora, silou blesku. Počívaj, já se hambím za něho čet. Vám není z toho kokotno, čo vypráva, jak mu jebe? Som ti hovoril, ne, ja, ne, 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 normálne, ja sa hambím normálne za neho. Nie, normálne zle. Preskoč až 1.08, chaloži, ešte minútku môžeme kúkať vraj. Nie, normálne navracenie. Stráže, chci vás poprosiť o jedno. Jmiete sa jej a uvrnete jej do šatlavy. Ať môže přemýšľať nad svými činy. Jakých hříchů sa dopustil. Stráže nic? Dobrá. Pakliže tedy stráže nejsou schopní splniť rozkaz. Zprvuj mě z toho si dá sám! Čo si jedo? To je dement. Ja by som ho normálne zavrel. Normálne do kazajky a do pivnice ho jebnúť. To mu hen tak najebal do toho oka s tým kladivom, to je pekný tupec. To je tupel. Carlos tam má menší škrábanec pod okem. No jako přežij to snad přežiju, každopádně žraloku. Tímhle skončil jsi úplně tím mrtkou, vole. Výborně, já už tebou nechci mít nic společného. Jo, ty se mnou nechceš mít nic společného, teď mě společného, teď mě píčofu do... Víte co, OK. Můžeš to... Vyťahol telefon a tam asi něco bude. No. Na 9 stačí, 109 stačí? Na 9, hej, hej. OK. A co tam bylo? Co tam bylo? No, jak byl žralok polonahý v latexe, veš?
fotky tam. Ježiště. Už, dobré, už jsme, protočili jsme to, nebojte nič, protočili jsme to a... Já ti říkám, mě tam nezmiňuj. To je idiot, vole. Mám svolení tam ty fotky dát, kde si myslím, že to seš ty? Já ti říkám, mě někde zmíníš a už to fakt bude muset mít důsledky, protože to... Ale právník, už to začíná. Já jsem neřekl právník. Ne? Ne. Já pod... Řekni ano, řekni, máš svolení tam dát ty fotky. Dělej. Jak jsem ti řekl, je to tvůj Instagram, tam si můžeš dávat, co chceš, pakliže tam pod tím bude napsané moje takže jméno. Takže mám svolení. A nebude prokazatelný, že to budu já, bude to mít důsledky. A takže nemůžu, no? Tady to vidíte, přátelé. To je jenom kdo by si myslel, já že já ti říkám, dávej si tam, co chceš, ale fakliže nebude prokazatelný, že jsem to já, tak to bude mít důsledky, protože dobrá, už tak, to přeháníš. Tak jinak, mám fotky žraloka, kde si roztahuje prdel, natahuje kulky a tak dál, mimo jiné. A to bych je chtěl teda vidět. Já to můžu někde zveřejnit, jestli chceš, tak ale potřebuji tebe svolení. Tak mi je ukáž. Ne, já je hodím na sociální sítě, jen potřebuji, abych to, ano, abych z toho neměl tak právě důsledky. Fotky, tak mi ty fotky ukáž. Ne? Dobrý, takže víme, že to je on. A ty fotky ještě, tam má latexovou ty vole masku psa a tam dělá tady ty uchylárny, no. Ale ukázat to nemůžu, protože když mi nedá svolení, tak bychom mohli skončit u soudu. Prosím tě, latexovou masku psa si na hlavu může vzít kdokoliv a ty tady tvrdíš, že jsem ty, to... Ale víš co, jdi do pí... To ty. Víš co, já poprvý životě tvoje postava, poprvý životě tvoje prostý slovo, jdi do prdele. Děkuju. No to je všechno, jdeme dál. Každopádně s tím okem jsi to fakt posral, vole, idiote. Jako třeba na něj mohl vytáhnout další věci, nebo nějaký takový prostě... Jsi confident. Videa a tedy, ale já jsem mu dal už slovo, že bych už dalšího nic jako nevytahoval, že stačilo tamto, i když prostě to, co mi na něj lidi naposílali, tak toho je milion, ale bylo já si myslím, že by to stačilo, takže kdyby tady dneska bylo, tak by to mohlo být víceméně v klidu. Asi prostě si uvědomuje tu tíhu už vlastně toho okamžiku, že to vlastně celkem posral, že se vlastně nepřipravil, podcenil to a myslím, že cítí, že mu teče do bot a myslím si, že by mu nebylo asi moc komfortní tady bejt, takže já si to vysvětluju asi takhle a nejsem z toho moc jako překvapený. Ukazuje to asi, jak je silný v hlavě aktuálně. Tvoj soused Icko vedle tebe nesouhlasně kejve hlavou. Icko, něco se ti nelíbí? Hele, vůbec se mi nelíbí, co jsi udělal, ty vole. Jsi skurvený konfident a je mi úplně těžko vedle tebe sedět, ty vole. Vytahovat takovou špínu, to nemá s bizárem nic společného. To jenom ukázalo to, že jsi vyjebaný charakter a prostě si to posral. Úplně pičo si udělal z něj koninu, úplně zbytečně. On na tebe taky může vytahovat špínu, nedělal to. Tady plácej mu vole po hlavě, vole káry, to je bizár, to dělej. Ale to, co si udělal, tak to vole, ti ukázal, jaký jsi charakter. A ten Carlos Benda, ten si na tom ještě jde dělat peníze, takže je úplně ten stejný degeš, jak tady až Kubinka, ty vole. Úplně nechutný to, co se tady děje. Plivu na vás, je to nechutný. Hele, díky za názor, já to beru. Věřím, že se to některým lidem nemusí líbit. Mě to asi upíči. Tyhle názory mi jsou úplně upíčej, protože já bych to v životě takovou sračku... Já jsem tě nechal domluvit, můžu domluvit taky, prosím, díky. Já jsem to vytáhl kvůli tomu, nevytáhl jsem to jen tak, že bych prostě se nic nedělo a já bych si řekl, ty píčo, nudím se, vytáhnu na něj mrtku. On na mě taky říkal mrtky, říkal na mě sračky, lže mě, lhal nám, prostě všem, že se připravuje, že prostě dře a já jsem jenom ukázal pravdu, jinak bych takovou píčovinu nevytahoval, protože jo, je to hodně, ale nebylo to jen tak. Jo, ještě jedna věc, ty si říkáš, že to je disrespect MMA, ty vole víš kolik profi kulturistů, vole fotbalistů, hokejistů si občas ulítne a tíhle ti všichni, co si občas ulítnou, jsou rádi, že kolem sebe nemají lidi jako seš ty a Karel s Bendám, vole. Ale já neříkám, že... Spinavci. Já kdyby si slyšel, co jsem říkal v tom beforeu, já jsem neříkal, že si někdo nemůže... No to je jedno, pičo, ty máš kolem sebe bez tak taky lidi, co si občas ulítnou. Jo, a tyhle lidi, já jsem se teďka diví, vole, a bojí se, vole, abyste se vy dva nepohádali třeba a nehru to, vole, když teď to bude dobře, to vytáhnu, vole. Já jsem to je tam vůbec normální, podle mě lesy. No a další mě napadají. Že to je dobře, když si někdo jednou za čas ulítne, ale není to, že bych to tahal ven. Já jsem řekl, že je rozdíl, když někdo... A co jsi udělal, kámo? Vytáhl to ven ještě s nějakou holkou, která já jsem řekl, že od něj pod... Já jsem řekl, že je rozdíl, když si někdo jednou za čas ulítne, nebo když někdo fetuje každý den... Aj keď by som jej v hlave vyjebal semeno, aby tam aspoň dačo mala.
Však tá Veronika má laktózovú intoleranciu v mozgu a keď by som jej v hlave vyjebal semeno, aby tam aspoň dočiť, že asi mala. Či tak skúsi to napísať, bratu. No, možno odpíše, vieš. Takhle za dve, žitách, klik. Před zápasem, to si myslím, že není jako úplně v pořádku. Znám lidi z jeho okolí a ty mi to potvrdili. Ozaj, Benda ještě, jasné, Benda. Zase, si jednou ulít i během přípravy, tak asi, vole, nevím, nedělám kolem toho takový halo. Ale já vím, že tohle, co dělá, tak dělá everyday a to, co jsem řekl zrovna tu látku, tak to bylo ještě, myslím si, že jedno z těch lepších věcí, co on dělá. Ale já už to dále jako nehodlám řešit. Nazdar. Jako nevím, co k tomu jít. Pokračování na Hero Hero. Tak pojďme se zkusit spojit s Jardou. Kutka? Ozaj Kutka ještě samozřejmě. Kukut. Kutka. A Snakes ještě. Ten je nejnormálnější. Nie? Jardo, ahoj, jsme v živém vysílání, zdravíme tě. Teďka jsme divákům řekli, že tady s náma nejsi, tak dávám ti prostor samozřejmě jim objasnit, co se děje a proč tady dneska nejsi s náma. Ahoj, já vás chci všechny pozdravit, kdo to sleduje, všechny, kdo zápasí, všechny vás zdravím. A zkrátka jsem nedorazil, protože můj soupeř už to přehnal, zašel za hranice mojich nervů, takže já vím, že kdyby jsem tam dorazil, takže bych ho toho Šaška asi napadl a nemám to zapotřebí, jsem dobře nastavený, jsem připravený na zápas, otrénováno mám hodně a uvidíte sami v kleci, já chci předvést dobrý zápas. Jo, po sportovní stránce jsem dobře připravený, moje kvality jsou na vysoké úrovni, co všichni uvidíte, že Marek Valášek padne a já se na vás na všechny těším. Moment! Kalipo. Huhu je ten posledný, čo by bol normálny, ty debilko. Richard, mňa to mrzí, že si tak neinteligentný a musíš ma urážať za to, že si to nepochopil. No, ale má ešte pekný pondelok, Ríško. Klik. A Kali, ďakujem za dve, pozriem, ale až potom to, bratu. Na gala večera, díky, že se mne tam zastal. Kali, ďakujem. Díky moc, hej, ste frajeri srdce. Bang, jeden bomby ve stylu. Díky moc. Nie, Marian, však nič, nech mňa môže urážať, ale vás, pokiaľ neurážať. Vždycky nedorazil, tak ale jenom môžeš ujistiť naše diváky, Kali, ďakujem, že v sobotu na gala večer dorazíš a nastoupíš do zápasu s Datlem? Určite dorazím na 100%, jsem připravený. Marka Valáška porazit a vzít mu to jeho vysoký ego, který má. Ďakujem. A uvidí to všichni sami, takže se můžete těšit, uvidíme se na gala večeru. Jardo, děkujeme za aspoň takové to telefonické spojení, držíme palce v závěru přípravy a vidíme se za pár dnů už tady v Praze. Ahoj. Díky za pochopení, ahoj všem. Moment! Ahoj, Jardo. Kali poslal 2 eurá, ja ti dám Jardy také kuty, až ti zle bude. Zastal som sa té situácie, že Kali to podľa mňa není OK, Kali, to je na tu deti. A teď si budú říkať, jo, je to OK začít práskať na lidi, ty vole, vytahovať špinu, no tak to OK není proste. Takže tak proto jenom tu obecnou vec, ukázať, ty vole, že máte charakter, buďte bizar, ale mějte charakter, tohle to je proste k blití. Takže kúkajú to deti, jak on hovorí, a jebať do seba koks a píko je úplne porádku. To je totálny kokot. Čo ti jebe? To je tam. Tam sa nemôžeš ani na nikoho vyjadrovať, lebo normálne ti zle ostane. Normálne sa ti hlava začne točiť. Klik. Říká, že to sledujú deti a ja som tam presne řekl, že není správne fetovať každý deň a teď to vypadá, že to zlejuješ. Není správne fetovať každý deň, ale občas je to asi správne čet. Neobhajuju fetování, vůbec neobhajuju fetování. Ale já vím, o co ti jde, já vole chápu, prostě kdyby on si... Je to blbost, vole. Ale já chápu, kdyby on si ty vole jednou za 2 měsíce dal na party to, tak myslíš, že bych to vytáhl? Nevytáhl, mám to u piči. Znám takový lidi a nic proti ním nemám. To je vole úplně v pohodě, ale já jsem řešil to, že ten člověk prostě tohle to jede everyday a jede to v přípravě, kdy máme mít zápas. To mi prostě jako nepřijde OK a řekl jsem to a já si myslím, že to není nic jako špatného, vole. No tak mu to řeknu a nedělám to před 15 000 lidma prostě, tak mu to řeknu, já nevím prostě. Tak jsme v kleši, vole, jako on říká. Ano, je to bizár, ale kámo, tohle tání špíny, kámo, kterou prostě nikdo nemusí vidět. Kámo, to stejný, jak když, vole, žralok si, vole, nechá hulit od týka, tak to taky lidi nemusí vědět, vole. Ale ty říkáš, že jsme, v kleši, že to je bizár a že taháme špínu, ale to, že ty vole von, pomlouvá mýho kámoše, který pro něj udělal první a poslední vole, pomáhal mu platit alimenty a on pak jde a mezi lidma prostě i v biznisu, s kterýma on spolupracuje, říká, že mu dluží prachy a takhle ho prostě schazuje, tak to není tahání špíny a pak já to se ozvu a je to špatně. Proběhne. Lidi, tady ještě jednou hu. Čo ti jebe? Já jsem vlez, ale já jsem zapomněl, co ta mrtka, ten škůdka, kutka,
vole, rozjel, když mi posílal hlasovky, řekl, že mi vymrdá mojí přítelkyni a mojí mámu. Tak proto ho v té kleci zabiju, jak největšího kripla a další dement, ten Simono, nebo co to je. Ježiši, který jste neoblíží hlavně. Tak já a Snej, který jsem teď určitě může přijít. Tak lidi, já a Snej je vyzýváme na 2v2 na 7. gala večeru a uděláme tam nejrychlejší KO kleše. Co ty na to slyšíš? Tak jako klidně bych do toho šel, jestli se nebojí fréři, takže každopádně mohli by se vidět další voliéru. Už jsme to viděli s Dáňou a Bukim, ohnivý prdele. Viděli jsme to a můžeme jít do toho dál, každopádně 2v2 se vůbec nebojím. Ten jeho labutí úhyb, jo, tohle Snake se neohrozí, jo, takže hu Snake Team. Rozbijeme teďka každý svýho soupeře a pak je dáme 2v2, když ty dvě močky, sračky, a ty, který prohrajou, to přijmou. Přesně tak, jak řekl tady Hů, dostanu na prdel, has, has! Co? Kluci, děkujeme. Čelka, bude tak, chal, jasné. Přátelé, to je z dnešní tiskové konference. Všechno, loučíme se jak už s diváky, kteří pomaličku pouští duplex, tak i s váma, kteří jste byli na našem YouTubeovém kanálu.